Ahoj, já jsem Alena, toto je Maja. Chtěla bych vám představit svůj projekt na podporu rozvoje felinoterapie v České republice. Felinoterapie je léčba za pomocí kočky. Vy, kdo máte kočku, tak víte, jak je příjemné, když za vámi kočička přijde, lehne si na klín, začne příst, nebo ji jen tak pohladíte po kožíšku a hned je vám o něco lépe. Každý jednou zestárneme a každého z nás může jednou potkat situace, kdy budeme muset jít do domova pro seniory. Bohužel, drtivá většina domovů pro seniory dnes neumožňuje, aby klienti měli v zařízení domácí mazlíčky, které měli dříve tak rádi. Nezůstáváme ale jen u seniorů. Jsou tu lidé s různými fyzickými i psychickými zdravotními handicapy, děti s různými nemocemi nebo výchovními a emocionálními problémy, kterým felinoterapie může také významně pomoct a potěšit je, a to i přesto, že často sami kočku mít nemohou. Spolu s odborníky z řad chovatelů, veterinářů a psychologů chceme vytvořit první ucelený koncept využití felinoterapie v praxi. Obracím se na vás s výzvou a současně s prosbou, abyste přispěli finančním darem na tento projekt. Podpořte rozvoj felinoterapie u nás a darujte mnoha lidem krásné chvíle radosti s kočkou.